Dneska za námi do Rádia Junior přišel Honza Sovák. Jan Sovák je malíř, ovšem nejen tak obyčejný malíř. V angličtině se tomu říká paleoartist. Co to znamená to slovo? Paleoartist znamená, že umělec dostane do rukou fosilní pozůstatky. Takže kosti? Kosti, někdy málo kostí. A společně s paleontology se snaží stvárnit umělecky zvíře, který těm kostem mohlo patřit. Takže to znamená, že dokážeš namalovat výjev nebo nějaké zvíře z pravěku? No, většina těch zvířat je z pravěku, protože fosilizace probíhá hrozně moc milionů let, takže ty zvířata, které teda měly kdysi dávno umřít a zanechat po sobě teda ty kosti, tady byly třeba 100 milionů let, nebo před 100 miliony let, a my ani nevíme, jak by měly správně vypadat. Takže vlastně umělci, jako jsem já, se to snaží dávat dohromady tak, aby to všichni okolo nás mohli vidět. Takže jsi vlastně výtvarný odborník na dinosaury. A tak já bych to netvrdil, protože ono je víc zvířat v pravěku než ty dinosaury, i když dinosauři jsou ty nejpopulárnější. Já si myslím, že holky a kluci je mají úplně nejraději, protože jsou zajímaví. Víš třeba, který dinosaurus by nás sežral? A těch by bylo hodně. A hlavně to jsou dinosauři, kteří mají velký zuby. A ať je to teda od toho známého tyrannosaura až po ty menší, a tak si myslím, že i takový hodně malý by nám dali dost zabrat. Takže Compsognathus, který nebyl větší než slepice, když by jich bylo 10, 20 dohromady, tak bychom neměli šanci. Trošku taková chodící piraně. No, přesně tak. A který dinosaurus by si nás vůbec k večeři nedal? No, tak to byli ty vegetariáni, ale já bych neřekl, že by byli příliš bezpeční, protože většinou ty vegetariáni byli velcí. A ať už to byli sauropodi, jako Apatosaurus nebo Brachiosaurus, a nebo teda Triceratops a Styracosaurus, což byli v podstatě takový rohatý nosorožci, tak asi by bylo docela nebezpečný být v jejich blízkosti. Já jsem se chtěla zapamatovat aspoň jeden název nějakého dinosaura, ale já už teďka vím, že jsem to všechno zapomněla. No, asi to budu muset začít studovat. Honzo, tak jednodušší otázka. Ty dlouho žiješ v Kanadě. Jsi doma v Kanadě nebo v Česku? Já jsem vždycky tvrdil, že jsem Čech. A jsem, čemu se říká patriot, hrdej na českou historii a kulturu. Takže doma jsem tady. A máš radši vepřové nebo dinosauří? Vepřový, jo. Tak to je Honza Sovák.